Takže čus se dneska vítám další videa. Dneska teď se jdeme zahrát Roblox a ukážeme si za mě tu nejlepší minihru, nejlepší napodobněnou CSGO, Counter Strike, úplně všichni známe. Takže dejte like, odběr a my jdeme na to. Tady ta hra v Robloxu se jmenuje Frontlines. Pokud ji ještě znáte, tak je to prostě jako CSGO, ale v Robloxu. Teď si to názorně ukážeme a věřím, že se vám opravdu líbit bude. Pokud si nemůžete třeba stáhnout CSGO, ano, nechcete, nebo ho máte, ale chtěl byste už trošku zkusit nějaký jiný mapy a trošku jiný zbraně. Takže jdeme na to. Jo, není to tak pay to win, takže počkejme se, když není to tak pay to win, to se nemusíte bát a nemusíte na to dávat žádný robuxy, pokusy. Řekněte se tomu, jak chcete, ale za mě jsou to robuxy. První, takže vždycky spawnete. Samozřejmě zbraně si můžete vylepšit, kupovat jiný a takhle. Na Gčku tak házíme granát. Já jsem nejsem dobrý v té hře. Když máčkám F, tak hodíme nožík. Hned si to ukážeme a F, hodil jsem nožík a ten vás vypne na jednu ránu. A to nemusíte dát headshot, což je opravdu dost. A já si myslím, že to vám opravdu vystačí, pokud máte dobrý aim. Jinak netrefíte vůbec nic. Jo, jako já, a to mám normálně. Jo, a třeba víte, že to měl takový laser na té zbraně a to byla lepší zbraň MK4. Samozřejmě se tady kupovat coiny a za ty coiny, jako za Robuxy, ty coiny, si potom můžete kupovat jako lepší zbraně, ale i takový banery. Vy jste si šel, nechám se to zabít a koukneme se prostě na takový banner, jakoby. Já tomu teď říkám. Když vás zabije, tak dole si ukáže takový obrázek, jaký má. Hned si to ukážeme. Ok, nechali jsme se zabít. On má tady ten máte všichni, když si žádný nekoupíte, tak tohle myslím právě, jo? Tohle je, když se mají na čat úplně všichni, když si žádný nekoupíte nic. OK, další, jestli zase sebřem, tak vám ukážu ty zbraně, kde si můžete kupovat a tak. OK, tak tohle bylo hodně rychlý. Tak, tady víte, že měla nějaký ten lepší už. Ne, jako já se spomínám. No, tak. OK, teď mám lepší zbraň, protože jsem se sebral z nějakého mrtvého člověka. Jo, můžete takhle lidem krát zbraně, ale přesto na vás vždycky to na to dělat. A teď jsem dal první kill. Tak, počkejte, chvilku se počkáme. Až tam se to spawne do toho lidička. Tak, OK, my se spawnujeme. A tady víte, že máte takovýhle zbraně nožík. Jo, teď si nemůžete vylepšovat. Ten vypadá takhle. Kurňa. Jo, kurňa. Tak, tady ani krát si nemůžete vylepšovat. Tady víte, máte zbraně, jo. Tady máte MP5, tu máte na začátku, tady si můžete vylepšit. Tady jste. Jo, to je jenom prostě zásunice, tam můžete vylepšit. Tady tu. Já fakt nevím, jak se tomu říká, já jsem nevyznám ve zbraních, jo. Za optiku nebo zaměřovač. Tady potom máte M4. Jestli můžu celý vypnout. Jdeme máte říct. No. Tady. Jo, to vždycky, když dostanete, myslím, že nějaký peníze nebo nějaký levelu, tak si potom můžete koupnout do další zbraň. Tady víte, že mám level 5. Já budu rád, když tohle video sdílíte svým kamarádům. Kill. Kurňa, na něho přebyto, nevadí. Jak můžete si to dozví co nejvíc lidí, a ať se může bez problémů zahrát CS, když on třeba nepůjde stáhnout s týma. Jo, tak ještě si ukážeme pár her, jak mi to vůbec nejde. A potom si řekneme, že se tady z té hře, já vůbec myslím, dávat si poslední hru a už půjdeme na to hodnocení a vůbec co se na té hře myslím. Okay. Teď musím dát aspoň jeden kill.
asist, OK, kde jsem jako naši hráči pomohli, aspoň něco. Jsou furt nějaký, OK, vyhráli jsme. Tak, teď vám dokážu, takže vy tady budete střih jste tady trošku měli, nebyl sice velký, ale nějaký to přece jen byl. A teď se řekneme hodnocení téhle hry, samozřejmě podle mě, ne podle něčeho jiného, ale podle mě. Krásný řen, na to, jak je to naproběně CSK, je to v Robloxu, no ještě se nevezmu, je to přece jen Roblox furt. To nějaký ty vady a ta grafika to přece není nejlepší, a na to, že to je Roblox, tak to vytáhlo na ten nejvyšší žebříček a určitě na Roblox tomu dávám 7,5. Na Roblox to za mě je fakt dobrý a takovýhle her se najde fakt pár, protože máme stovky, tisíce, miliony, miliardy, no to už ne, ale tak jako máme desítky milionů her a takovýhle tam, no, není úplně nejméně, ale fakt už je tam, není tam tolik. OK, vzhledem tahle hra je opravdu nádherná, ta napodobenina CSK se opravdu povedla. Je to furt Roblox a jako i tohle, no wow, tohle fakt čumem. Jakože ta napodobenina, je to fakt krásný a ta napodobenina se opravdu pomohla. Připomínám, je to spíš Call of Duty a CSK. Takže, nevím, jestli se vám vybrat, ale to je, kdybyste zkombinovali Roblox, Call of Duty a CSK. No prostě wow, tahle hra sama o sobě je přeci jen dobrá. Dal by se mi, no, takových krásných 6,5 z 10. Já si myslím, že tohle je opravdu hezky musím na to, že je to taková to napodobenina. Mě zajímá, kolikrát jsem řekl slovo napodobenina. No, asi hodněkrát. A tady ta hra má takovej jako feeling, takovej ne, jak kdybyste hráli fakt nějakou střílečku ze Steamu, no, co takovýhle, co Call of Duty, něco, fakt CSko, má trošku něco jiného v sobě. Furt si nemůžu podat, je to tak. No, já prostě nevím, je to takový myšmaš na všech stříleček, samozřejmě. Takovýhle stříleček, kdybyste ho opravdu pečlivě hledali, tak nejdeme fakt 2 biliony. Fakt neskutečné čísla. Až fakt jako desítky milionů, stovky milionů. Ale těch povedených najdeme školy, jo? A taky samozřejmě jsou nějaký dobrý jako Team Fortress, nebo Arsenal, nebo tu máme testy. No, to jsem se úplně nedal na tohle žebříčku, ale to fakt spoustu. Jako ty Warzone, prostě mravě. A za mě si to je to ta lepší stránka, ta lepší napodobenina, nebudou to s nějakým tím jako s linkem myslím napodobeniny. Bude to takový ten jakože, ale opravdu krásný. A my se s tím tam vyhrajeme, budeme se s tím hry, z toho Call of Duty a s takovými věcí udělat srandu. My se s tím tam fakt vyhrajeme. Takhle to cítím a finální hodnocení té hry pro mě 6,5 z 10. Můžete mi dát vědět? No, to 6,5 už já moc. 6 z 10. Jako, tak 6 z 10. Můžete mi říct, jestli jste s tímhle akcemi spokojený, anebo jestli právě, že naopak nejste s tím spokojený. Protože podle mě tato hra je dostatečně dobrá, aby si zasloužila tu pěknou 6. Nebude se to už určitě vyšlo tak něco víc, ale ne v Robloxu. V Robloxu tohle je takových 7,5, no až 8, ale normálně, kdybyste se to mohli stáhnout, no možná. Myslím, že jako milion stáhnutí by tam určitě bylo, nebo 500 000, půl milion, 3/4 milionu, 4 milion, určitě bylo jako stáhnutí. Určitě ta hra měla by větší emoce, ale za mě to 6,5. No, rovný 6. Jo. Prostě kdyby tato hra byla jako třeba na Steamu nebo na Epic Games, nebo na Google, nebo na Apple Store, teda App Store, tak určitě nevím, jestli byste si každý bral
Počkat, no tak tohle se určitě musím znát. Kdyby to nebylo v Robloxu, tak byste z toho rozhodně vymačkali ještě něco víc. Ještě, že byste dal na ten vrchol, že by to mělo aspoň 5,8 nebo jenom 7,5 nebo 7,4 hodnocení. Určitě by se to, kdyby to nebylo v Robloxu, vymačkali víc. Ale OK, tohle je Roblox. Roblox je určený spíš pro tu svůj ovládání, pro ten svůj pocit, pro to svoje, proč byl vůbec Roblox vytvořen. Takže za mě opravdu dobrý. Takže finální hodnocení, už jsem říkal, 6 z 10. Dejte vidíte se se starším hodnocením spokojený, pokud ne, je to jedno, prosím dejte like, odběr, já jsem Krteček, no a já se s váma loučím v plný kráse. Tak čau.